Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 7, 29, 25, 13, 43, 32, 10, 53, 4, 71, 55, 78, 26, 28, 46, 64, 77, 41, 20 a číslo 38. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 3, 7, 6, 7 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.